Ano, ano, přátelé, vítejte u další epizody. Opět jsem si skočil do svatyně, dáme si tady na level v rychlosti zvednout úroveň. Tak, a já si to tady dám. No, tady to takhle porovnáme trošičku, tak. Zaběhneme si tady k babce. Dáme jí darovat stínový popel. Ano, tak teď se nám tady u ní zase rozšířil repertoár. Pěkně, můžeme si tady od ní posiluje absorci poškození, když máš všechny životy. A já bych chtěl ještě nějaký bomby si nakoupit. Asi. Tak utratíme za bombičky, plus tady si koupím 3 mechy. Tak, výborně, odneseme si tu. Odneseme si tady střep, co jsme si našli ten fragment. Tak, o, já myslím, že to takhle necháme. Tak, máme 8 healů. On tady furt je, chlapík, koukám. You know I'm a petty thief. Jo, jo, jo. Everyone's dead or hollowed away anyway. I might as well fetch. Well. Jo, pošleme ho plenit. Teďka, teda. Tak, výborně. Tak, ještě si u něj můžeme nakoupit předměty. Tak, já bych si... No, možná... A to je ta chvíle teďka, přesně. Potřebuju duše. Mám tady jednu, šup. Za 1000, tak nakoupíme si nějaký vrhací díky, poněvadž on teďka zmizí. A jo, 50 si vemu aspoň. Jo, a má za 50 má bomby, jo, babka je má za 100, jo, takže to jsem teda, to jsem tomu dal. No nic, budu šetřit. A on až odsaď teďka, až se odportíme, tak on odsud zmizí. Tady si zaneseme knížku pyromancerskou. Vítej, další gesto jsme dostali. Tak, darovat knihu, tak, ano, výborně. Tak, naučit se pyromancii, teď se to tady u něj, pěkně se to tady otevřelo, máte tady další skvělý pyromancerský kouzla. Plus tady odneseme knížku zase pro kleriky, co je. Tak, tady darovat svatou knihu. Tak, naučit se zázraky, jo, teď se nám to tady otevřelo další, máme tady, tady slzy od odepření. No, zkrátka. Tak, jsme jí to tady dali. No, a to je asi všecko, co bychom tu měli, jinak jsem to tady všecko vyřídil. A můžeme se vydat vesele tedy zpět k ohništi, tady kaple očištění. Tak, dáme se odsaď, tady ještě než odsaď vyjdeme, tak tady vlevo v rohu, přátelé, všimněte si, tady máme zubatý bič, vy co hrajete s bičem, tak můžete mít teďka 2 biče. Tak, já si tady ještě v rychlosti si tady hodím si tady bombičky, si tu dáme, plus mám něco na mazání, mám jenom tohle, no nevadí. Tak, chlapce tady zabijem. Ten spáchá sebevraždu. Tak, přátelé, a tady ta arena je plná takových MMAků, který prostě oni neumírají. Že zabijete, tak prostě oni tady budou furt vylejzat. Nejlépe se tady vydahne takhle doleva. Tady si vememe astorský velemeč. Jo.
Tak, tady spadneme dolů, tady takhle vlevo, tady můžeme chlapíka zkusím bacit, dobrý damage. Tak, tady se vydáme, v podstatě tady je můžu jako všechny skipnout. Jo, tady ty dole nás ani moc jako nezajímají v podstatě. Ale tady už nás zajímají, tady jakmile tamhle zvedneme předmět, tak se tady všichni pozvedají. A pak poběžíme tamhle tím směrem, takhle nahoru doleva. Jo. Takže já to tady zkomírající duše, teď to přibáfnu. Zvedneme si tady meč. Bacha na tyhle ty. Pozor, pozor, heal. Dám si torčku. Jo, tím se zbavím těch červů. Tam zase červy. Tak, když už je tu máme, tak to, a všimli jste si, oni tady prostě furt polezou, jo, furt budou vylezat dál a dál, jo, takže vydáme se tímhle směrem, tady doma je můžeme spadnout. Chlípka zmasíme, tak, pěkná práce. Tak, tady bude, tady vám doporučuji, tady na tom mostě nebojujte s nima, když si to tady projdete. Na mostě nebojujeme, jo. Jeden, druhý, zmydlený. Tak, dám si manu. Tak, vidíte, on tam zase vylezl, jo. Teď tady udělám jednu věc, tady takhle si dám, držím štít a běžím, jo. Tady se jí vyhnu. A doprava běžíme tady nahoru po schůdkách. Zde si vememe štít. Veleštít, tady se vydáme po schodech dolů a zde si skupneme žebříček, to je shortcuta. Zpátky k ohništi. Tak, a asi bychom si to, jak jsme na tom, kolik máme healů, 6 healů, tak to je dobrý. Takže tady je shortcuta zpátky k ohništi, kdybychom umřeli, tak se tady můžeme pěkně vrátit, tak já si tady připravím, poněvadž tady už nebudou, jo, ještě tady budeme mít červáky. Tak, opatrně, teďka kde je ta čarodějnice, tady s těma double mečema. Tak, má se tady snad zase, jo. Stamina. Taky umí naložit slušně, dávejte si na ně pozor. Tak přátelé, tady si to zase prolutíme, zase enemáky tady, spíš budeme tady teďka jako běhat, poněvadž všimněte si, tady jsou všude ty, všude jsou tady ty šípy. A on nám náš kámoš s lukem pomůže. Tady fragment kosti, jo. Když se nalákáme pěkně, to nám je tady pomůže vymydlit tyhle cty, nemusíme se ničeho bát. Když tak mu taky pomůžem, že jo. Tak, tady ho můžeme jako oběhnout. Pic. Větvička. Výborně, jo. On nám tady krásně, nám to pomohl tady vyrubat. Tuším, že tady ještě nějaký předmět. Ne? Tady je jenom týpek. Dobrý. Takže žádný předmět. Chlapce tady skipneme, poněvadž tady už nic není. A můžeme se vydat tady po schodech nahoru. Tak, přátelé. A já tady teďka si připravím, asi zřejmě můžeme si vyndat tu torčku, dám si tady asi kuši, přesto můžeme střílet.
A dáme si tady nějaký... Jo, máme tu nějaký šípy, něco máme. Tak. Ano, ano. Výborně. Tady si vem předmět. Chlapce si načaržu také na sebe sem. Tak. A když si všimnete, jak ten... Vidíte ho, jak on vzadu, tak si počkám tak. Teď se skočil dolů, což je úplně ideální stav. My si je tady totiž vyrubáme. Jo, dostal stegr. Bumprásk, bumprásk, tak hezky jsme si je tady vyčistili. Tak, tady bude ještě jeden za rohem. Tady se pozvedá. Tak, a tato area, přátelé, je plná, tady to je samej ambush. Samej ambušák. Zabijeme chlapíka. Tady oni různě takhle padají ze zhora. Můžeme právě na ně používat takhle třeba ty vrhací díky. Ty pimprláci, jo, se nás tady snaží různě takhle, tady tuším, že taky někde visí z nějaký strany. Pardon. Tak. Jo, tamhle chodí. Pic. Tady Jan. Přeskočil. Tak, dám si heal pro jistotu. Tak, tady si... Chlapce vyrubáme. Tady budeme mít ambush, tak jak když přijdeme. Jeden. Druhý. Duše. Tak. Oni tady různě takhle na vás seskakují ze zhora. Tady ještě tuším, možná někde jeden je. Ne? Dobrý. Běžíme, jo. Ještě jeden vpravo. Vstal strašně. Tady nám z něj co vypadlo. O, přátelé, tady se dá skočit tímhle směrem takhle, aby jsme mohli vyjít tady nahoru. To vyzkouším. Hop. Tak. Patrně. Tak, tady máme jednoho přilepeného. Pic. Sem se chodí, abyste si je tady mohli vyrubat, aby potom na vás nepřišli ze spoda. Tady tohle z toho ani teďka zabíjet nemusíme. Tady nám z něj něco vypadlo. Oh, kapuce nevolníka, lol. Výborně, zajímavé. Tak, tady si ještě zmrskáme tady tyhle ty dva, tři. Práce. Tam pak nám šel. Co ty jsi tady? Ohohohoho. Červená pilulka. Tady koukám, ještě nám něco vypadlo. Bum. Bum prásk, dám si heal. Tak, a tady bude čarodejnice. A tady použiju asi bomby. Trošku to přibáfnu. Dřív si tam zlikviduju ty mobky. Jo. A mobka se zaktivuje. Zavraždí se. Tak. Krásná práce. Curse.
Tak. Dejte si pozor, tady kalhoty, tady ty mobky, co tady jsou, tak po vás hážou právě ty lojdovo amulety, že se pak nemůžete healovat, což je docela nepříjemný. Tak a jelikož jsme si tady všude ty embušáky Oni by tady na nás totiž seskočili ze zhora, teď tady na nás vyběhne zleva jeden. Pic. Tady budou ještě další dva, minimálně. Ještě jeden na zdi. Nice. Tak. Krásná práce. Tady bude, tady jeden vlevo. Tady další, tyhle ty právě po vás hážou, že se nedají to. Dám si heal, ještě si dám manu. Tak. Máme si na charge tu čarodejnici na sebe. Já vám tady ukážu jaký trik na ně, tady když poběžíte, rychle nahoru. Tady se jí dá... Tak, tady se jí dá normálně jako plunging attack. Úplně krásně. No, teda to jsme to... prošli tady statečně, jako musím říct. Tak tady bude ještě jedna, ta tady chodí. Tak, vyřízeno. Tak, tuším, tady nikde nic není. Tam to zčeknu, tak. A vydáme se teda, no, krásná práce. Tady chlapci vybouchnou, že? Pěkně. Jsme si poradili. No jinak třeba, kdybyste tady přišli v této fázi hry a měli jste tam prostě tady teďka pod těma druhýma schodama vpravo, kdybyste měli málo healu, tak to tady vlastně jenom kolem těch čarodějnic proběhnete a vlevo tady dáte otevřít ty dveře vlastně a jak to otvíráte, tak máte ten iframes, že jo, a oni vám sice tady na vás budou mydlet, pak proskočíte dovnitř a oni tam za váma moc nejdou, pak tady běžíte doleva k ohništi. Si za chvilku ukážem, že se to tady dá jako proběhnout kolem nich. Tak, tady ještě pár mobek, tady si vyrubeme. Lepší. Tak, tady je totiž přerostlík ještě. Ještě jedna mobka dozad. Vůbec nevím, kde se tady vzal. Pacha na to, on je schopný já zabít, tak si dáme heal. Si na něj pozor, na toho s tou sekirou je fakt umí nadat. Tak, tady si vezmeme uhel. Voila. Tak jsme na tom časově. No, krásná práce. Přemýšlím, jestli jsme tam, že jsem tam něco nevynechal, ale myslím, že jsem to tam prošel pěkně. Že to, co bylo potřeba. Tak, tady jsou takovýhle ty blobové, přátelé, že tak když do něj bouchnu tou palicí, hele, tak mu to dá, ale koukej, dohodí do něj bombu. No, to je ten Abyss Beast bláto. Ale jako fire na ně funguje výborně. Takže tady máme další předmět.
Wow. Krásně jsme si je tady zmrskali. No a zde, přátelé, se vydáme výtahem doleva. Sjedeme si to tady pěkně. Zde si můžeme odevřít branku. Tady je právě to místo, teď to uvidíte, tady jsme. Jo, tady dole, ne, tady to nebylo. Počkej, kecám. Jo, tak to bude až z té druhé strany vidět. Už tam už jsme jakoby byli, tak jsme si to tady takhle obešli krásně. Vidíte, teď jsme přišli k ohništi jako z pravé strany. Posadíme se, jak jsme na tom časově. No, já si myslím, přátelé, teda to jsme to stihli opravdu velmi rychle. Jak jsme na tom, no, ještě máme chvilečku, tak si zaletíme do svatyně, poněvadž máme nějaký duše. Tak, bombiček tuším, že mám dost. Uvolníme si nějaký souly teda. Ano, prodat. Tak, tu velkou si budu ještě šetřit. Náhodou. Už to znám. Tak. A chlapík tamhle teda už teda jako zmizel. Jo, ten tam teďka už nesedí. Ten šel na výpravu. A on se mu potom, když až se vrátí, tak on se mu potom budeme to schválně hlídat, v jaký moment se vrátí, tak se mu rozšíří repertoár v tom shopu. Zakoupit předmět, takže já si tady u babky asi ne, asi nepotřebujeme nic. Asi nic. Všechno máme. Zvednout úroveň. Já jsem spokojený, damage máme celkem slušný. Vytáhl bych to tady asi na tu vitalitu trošičku a pak dáme vytrvalost ještě a budeme pokračovat v příštím díle, tedy opět tady z kaple očištění, já se tam teďka přeportím tedy. A pokud si vzpomínám, ještě jsme si v minulém díle sebrali právě ten... Aha. Jo, tak jsem si to měl roznítit ve šrajně. Tak, poněvadž jsme si tam našli v minulém díle, právě máme ten fragment, tak ještě já si to tam za kamerou skočím zpátky. Nahodit, zapálit a... Přátelé, sláva, uvidíme se u dalšího dílu. Zatím ahoj.